Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 20 a strana 13, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osy, spočítej, napiš a odpovídej. Přečteme si slovní úlohu. Na malé větvičce opilila včela 10 květů. Na velké větvičce... Opilila včela o sedm květů více. Kolik květů opilila včela na velké větvičce máme přečteno, jdeme kreslit na osy. Malá větvička. Na malé větvičce opilila včela deset květů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máme 10 a nyní velkou větvičku. Na velké větvičce opilila včela o sedm kvetů více. O sedm více. Co to znamená? To znamená, že musí mít stejně a ještě k tomu o jednu více, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm více. Kolik pak to je? Malá větvička 10, velká větvička o sedm více, to znamená stejně, o více znamená přičíst plus sedm. 10 plus 7 rovná se 17. Velká větvička. 17. Máme spočítáno, zapsáno, budeme odpovídat na otázku, kolik květů opilila včela na velké větvičce. Odpovíme: Na velké větvičce včela opilila 17 květů. A první slovní úlohu máme vyřešenou.